Aničko, co to neseš? Ahoj Martine, nesu organický materiál. Já taky, bioodpad. Já ho nesu tady. Kam ho neseš ty? Do kompostery. Do kompostery? Jo. Můžeš jít se mnou. Tak jo, jenom to tady vysypu. Martine, sypat bioodpad do hnědý popelnice, to je moc dobrá věc, ale vím ještě o jiný lepší. A jaké? No to ti řeknu cestou, už nezdržuj a jdeme. Tak jo. Aha. A co do takového kompostéru patří? No, všechno, co do hnědý popelnice. Zbytky zeleniny, tady máme skořápky, hlína z květináčů i kousek papíru. Ten sice nikdy nežil, ale strom, ze kterého je vyrobený, ten žil. Kompostér má oproti hnědé popelnici spoustu výhod. Popelnice v létě kvasí, někdy trochu smrdí a v zimě naopak odpad přimrzá. Ale hlavně se musí nákladně svážet do kompostárny a tam dál nákladně zpracovávat. Zatímco v kompostéru za nás všechno tohle udělají přírodní procesy zadarmo a není třeba žádné nafty ani strojů. Aha, tak tohle je ta tvoje kompostéra. Ne moje. Tihle sousedi vytřídí tolik bioodpadu, že tady máme 3 kompostéry. A proč zrovna 3? No plní se postupně. Koukej, do toho prvního se sype organický materiál. Když se ten kompostér naplní, zasypeme ho hlínou a necháme ho tlít. A mezi tím na něm můžou růst semínka. Máme tady špenát, roketu, řeřichu, ale na jaře můžeme zasadit třeba i cukínu. No a ten třetí kompostér, nejstarší, v tom uchováváme už hotový kompost, kterým pak zasypáváme to, co jsme přinesli z kuchyně. No a hotový kompost přisypáváme do kompostéru ze 3 důvodů. Jednak proto, aby jsme zasypali ty naše slupky, aby nám to nesmrdělo. Za druhý proto, aby se kompostér provzdušnil, protože mezi hrudkami toho kompostu je hodně vzduchu. A za třetí proto, aby se kompostér osídlil těmi správnými mikroorganismy, jako když dáš kvasnice do těsta. A hele, tady žijí žížely.